Vypadá to, že nám Valve přidali poslední update před prvním CS2 Majorem. Jenomže tenhle update není moc velký. Jo, je to tak. Bohužel, tak jako se to už jednou stalo, máme tu jenom jeden řádek ohledně updateu, který ale podle mě, to co jsem četl, trošku vylepšuje alespoň FPSka. Ale není to zase něco extrémního, takže to bude jenom pár procent. Co vám ale už můžu ukázat, jsou týmy, které proti sobě budou hrát na začátku majoru, kde tabulka vypadá nějak takhle a jde vidět, že podle mě bude mít dost týmů velký problém. Protože například tým Linvision hraje proti týmu Heroic a nebo třeba tým Mongols hraje proti týmu Eternal. Což je vlastně druhý nejlepší tým, který postoupil v RMR. Uvidíme, jak to ještě dopadne, ale zatím tu máme jenom tyhle týmy, potom se to samozřejmě bude posouvat dál, ale co je opravdu zajímavý, že tým SO včera vyhráli zápas, a to 2-0 proti týmu Cloud9, který skončili na RMR jako ty úplně nejlepší. Přičemž SO jsou vlastně někde uprostřed. Dokonce sam Kenies na tenhle zápas zareagoval tak, že napsal SO reálně vyhraje Major. A já musím říct, že by mi to vůbec nevadilo, protože by tohle snad nikdo nečekal. A bylo by docela zajímavý to vidět. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě, máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, které je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to si myslím, že se určitě vyplatí. Samotný Valve bylo včera dost aktivní, hlavně kvůli tomu, že HLT dali na platformu X příspěvek ohledně ikonických CSGO momentů. Jenomže pod tenhle příspěvek napsal XRPass, jestli by si tohle Valve mohli dát do svý kanceláře. Že by to mohlo být super. O čem ten screenshot je, si hnedka za chvíli řeknem, ale Valve mu na tohle odpověděli tím, že už na tom pracujou. A vypadá to, že to bude chtít ještě hodně práce. By the way, to originální video je podle mě opravdu dost ikonický, protože právě na tom videu je OwnePixel, který se snažil otevřít tu nejdražší stickerku na světě. A to Titan Holo, která stojí okolo 70 000 dolarů. Ale bohužel mu tahle stickerka unikla jenom opravdu o kousek a místo toho mu padla stickerka za pouhých 500 dolarů. A vlastně doteď si z toho lidi dělají srandu a jak můžete vidět, tak dokonce i samotný Valve. Určitě dej like a odběr pro více takových videí a já díky moc, že jste dokoukali video až do konce, ale hlavně díky všem členům, a to Kanetrixovi, Axovi, Nartinovi, Smídovi, Špagimu, Sárince, Vektorovi a Josmovi za VIP členství a uvidíme se zítra. Zatím čeko.